Ahoj, ahoj, tady Nomos a už zase to přetáčíme, protože pořád mám furt to samý tlačítko, ale pohoda. A mrknem teda na nástěnku. Co se tam děje? A tohle je vlastně čtvrtá epizoda z Life is Strange. Už jsem chtěl říct Hry o trůny, ale je to Life is Strange. A ta se jmenuje Potemnělá komora, nebo Temná komora. Nějaké věci. Rozšifrovala Frankův seznam. Za druhé získat Nathanův mobil, abychom získali, kde byla Kate a Rachel během party. Toho se k klubu. Má ty blčíma, dokud nám nepoví o Frankovi, Nathanovi a podobně. To je řešení. Budeme to muset zvládnout sami. Aspoň jít nechat nakopat zadek po tom, co to přetoč. To je schopnost. Blackwell would be. Ale můžeme jít plýtvat na takových blbostech. You didn't even let me take that money to pay Frank off, and I'm glad. We have to be better. Musíme být lepší. Jsem rád za to ráda. I know. Já vím. Měla bys se podívat do garáže, jakou špínu tam vyhrabeš. A my jsme několikrát byli, projdu jména, které vedou kam nebo k komu. Careful of Stepcrack. Unless you want to hang out with him after you stood up for his ass yesterday. Oh please. Co si s ním teda nechceš vyrazit, OK? I can't. Amazing how innocent our drawings were compared to what we're doing now. Ty obrázky, by the way. Jo, vyfotíme si Chloe. Zapomněli jsme dělat fotky. Tyjo, my jsme zapomněli dělat fotky. Doufám, že tam ty fotky teda nějaký ještě stihneme udělat. Já mrknu do tabu, jaký fotky. Vypadá, že jsme měli teprve první fotku. Toto vypadá, že by to mohlo být z okna fotka. Skejťa. To bude v laborce. Tohle nevím, s kama bude. To vypadá, že to je z nějakého vězení nebo z nějakého okna. To vypadá, že budeme stopovat toho Yetiho, o kterým se tam furt bavijou. Že by Vever či ocasy. Vale. No prostě. Ty kosatky nebo velryby tam jsou. A hnízdo z okna prostě a to bude naproti, protože to je vypadá, že to je ta samá deska. Tak jo. Já nejde to vidět z okna něco tady. Nejde. Tak zkusím otevřít dveře a mrknem se teda po obýště. O, ptáček. On je tady ještě pořád. No bohužel jsme tady toho ptáčka uvěznili kdysi dávno. Jsi pořád tady. Počkej, já tě nemůžu vyplašit, protože tam určitě budou zavřený okna. Oh, that blue dye makes me so happy. It means the real Chloe is back with me. Mrkneme, jestli se tady nedá otevřít okno. Protože tady bychom tě akorát tak zabili. A zkusíme to teda. Ty vyplaší. Huš, huš. No. Ještě si opláchni obličej. Bo prostě nikdy je to potřeba. Mě by zajímalo, jak se má Líza, tak a prostě co jsme potkali v druhém, ve třetím díle a my jsme ji vlastně přelili. No běž. Ujím. Bude to mít následky, tak to je jasný, že to bude mít následky, nebude to i v příštím díle. Teda snad, doufám, že se nezabije o nějaký okno zas. Since David might be in there, I better mosey along for a change. Dobře. Tady nezapomeneme zhasnout. A z okna žádnou fotku asi udělat nemůžem. No. No, tak jo, tak se mrknem. Mrknem, co najdem tady. Oh, a David je doma. Tady ta jeho sekuritářská šapička. Tak nějak opatrně mrknem do kuchyně. Oh, píše nám Warren. Počkej.
protože nám se na blízký musel se povodat ten dohoha je 2 minus testu z chemie. Jak se to sakra stalo, nevím, kdo to je, uražený Varen a 2 minus mě štve. Nevím, kdo to je. Hej, počkat, není to tam s těma výsledkama testů a s tím, že Varen nás předtím prosil, aby jsme pomohli nějakýma chemickýma pokusama, tak možná proto dostal 2 minus? Čau, Max, tvoje kamarádka Kloubu mi napsala, že jsem mimo hru. Zní sexy. Takže asi vím proč. Kloubu ti vážně napsalo? Určitě jsem neměl její číslo. Aspoň se s tebou pořád jdu opičit. Jestli teda nechceš radši s Kloubu. Nebo bychom mohli jít všichni. Jedna asi na vzadku je až dost. Super. Musím letět. Promluvíme si až později. OK. Ježíš nám píše lidí. Máma. Zabila jsem svou kytku Lizu. Díky mami, máme Maxim tam nahoře děje s tím počasím, dělají vojenské testy nebo co. Jste v oku bouře. Ano, dokonce jsem zabila svou kytku Lizu. To je milý to zlačíčko se ženící jinou. Jedna květina byla až dost stresující. Teď zpátky ke knížkám, brzo si popovídáme. OK, tím, že jsem zabil kvítko, tak to asi úplně nebylo nejlepší řešení, prostě jsem ho přelil. Já jsem chtěl, aby neumřelo, tak jsem ho zalíval a ono umřelo, protože jsem ho zalíval. To je paradox jak prase. Čem nám chybíš, k tvému králičku se po tobě stýská. Co? Jdu na návštěvu, nezastavíš mě. OK. Chybíš mi po mého králička. Čem nám chybíš, tomu králičku se po tobě stýská. OK. Doufám, že nikdo nezabije Kate, než se tam k ní dostanem, protože to jsi taky úplně klidně mohlo stát, že? Nemůžu se dočkat, až tě uvidím. Jsi moc skvělá kamarádka. Super. Píše nám Justin. Nám píše Justin? Ahoj Justin, děláš něco? Max Vax, dělám hulení. Co se děje? Znáš Franka Bowerse? Drogy. To je vše? Zeptej se Nathana. Ten ho dobře zná. OK, jdu na to. Díky Justine, za co? Juliet. OK. Ahoj Juliet, máš čas? Nikdy pořádně nenapíšeš, co se děje. Krom toho všeho jsem byla zvědavá, jestli jsi slyšela o chlapu jménem Frank, který žije ve městě v karavanu. Myslíš tu dole chudlo u řeky, slyšela jsem, že je to divný blázen, to je všechno. Proč děláš svoje vlastní vyšetřování bez mojí pomoci? Ne, jen se nudím, brzy si pomluvíme. Dobře, nemůžeš schovat tajemství před SR reportérkou Juliet Watsonovou. A hello? OK. Táta. Není, mám tě rád. Omlouval si. Co? A i za to, právě jsem dostal divnou zprávu, která mě varuje, že má být přestat sledovat ostatní, dej si na sebe pozor, nějak školní případek ze skrytého čísla. Ono asi nějaký pýtal ze mne třídy, si myslel, že byly dvě strany, když to napíše. Není, mám tě rád, když někdo, nemám rád, když někdo má na cizí má moje číslo. Já také ne, promiň. Jen se snažím být táta. A vím, že pro tebe těžký tenhle týden. Už je to skoro u konce, zavolám později, mám vás moc ráda. OK, to vypadá, že prostě tady to nějak jako to. Ahoj kámoško, dej vědět, kdy budeš chtít přijít ke mně, udělám s tebe módní ikonu. Dík kartny, topím se v domácích úkolech, ohlásím ti později ještě jednou, díky za nabít. Hej, to je ta, co jsme jí vlastně ukecali, že jdeme na ten Vortexářský klub. Výborně mi vlastně, píšu, no, tady. What? Tady je tolik zpráv. Tak co, musím něco ukázat, jen jsem přečkoval pohnitím zadkem Max, blablabla. Bla, bla. To už jsme dělali, chápu, procházíš spoustu věcí, to mi všichni věděl asi. Jsem tvojí pepici, čepici asi. Z okna nastartovala svoji schopnost. OK, získáš smajlíkovou kartu z útěku z vězení, ale musíme si nahromit cigaret, kafe, kokina na celou noc. Musíme se dostat do Rachetlina a Kejtina detektivního módu. Richlina a detektivního, OK. Výborně byli vlastně, přinesu sebou čepici na všem výšlení. Bez obav, mám svoji čepici. Stavím se a vyzvednu tě. Super, budu připravená.
XO, XO, to nebyl žádný smiley, OK. No, to bylo teda vyčerpávající. Vypadá to, že jsou na cestě do Paříže. Joyce really wants David and Chloe to be a family. Přijímá to je pozvání na večeři a film. Možná bych Chloe chtěla jít taky, zavolám později Joyce. No, očividně se snaží jako David. No, nebo David. I ta, jako Joyce se snaží, aby David a Chloe si rozuměli. Myslím, že je to škoda. Ty tam jenom tak prostě čuprek barů a sedí, víš co? To je jako, Tady se nemůžem podepsat. No, na dvůr asi nejde nic dělat. Počkej, ale je slyšet nějaká muzika z toho venku. Já se podívám ven. Za to zvenku, ta muzika. Ty z garáže, aha. Asi. No ty, ty z garáže, tam bude David. Bude David v garáži. No. Dům. William never finished painting that wall. Nikdy tu zeď nedomaloval. OK. David even made sure to bag up the dead birds. David vyhodil i ty mrtvé ptáky. Asi tady asi nemůžeme projít. Tak se na to mrknem, co stav. Tady se nějaký strávy. Vždycky to začalo vizí tornáda, OK. It looks like David finished his car repairs. Maybe there's some new clues around. Popovídej si s Davidem. Surveillance cameras at Pan Estates? David musí pracovat pro Prescottovi taky. But this is my official man cave, so no girls allowed. I promise I'll help Miss Grant next time. Naší zkudy v nějaké škole, že by teď se byla pouze první protčast, protože by měl se vybrat kompromis. OK. I wonder if David is going to the party. No, prokrátte skříňky. Otázka je, jestli se to bude Davidovi líbit. Wow, that is a serious padlock on the locker. Pořádnej zámek. Hey David, what you hiding? No, já si pamatuju, že bylo, že tady ten zámek ležel v minulé epizodě a měl kombinaci 7-1 7-1, teda myslím. Yes, I knew that number would be important. Teda to bylo v minulé epizodě. Tady tady vyjde máš teda. Oh, maps, notes, coordinates, photos of Kate, Nathan. Yes. Takový štěbek leského na něco ví. Jíst. OK, délky čtyřky. To je divný, prostě. OK, tady bije Nathan. Score. Back to Chloe now. No, já bych si rád promluvil ještě s Davidem. Anything I can do for you, Max? I was just waiting for Chloe to get out of the bathroom so we can go. I owe you one. So I'll pretend what you just said is true, Missy. Excuse me, that's Miss Caulfield. Yes, sir. You and Chloe still better be careful where you walk. A to, jak si kde se touláte, okay. There are a lot of dark places in Arcadia Bay.
What do you mean by dark places? I can't tell you everything that's going on. Já můžu ti všechno říct na Blackwellu, co se na Blackwellu děje, a stejně si to udělal dost, takže prosím, drž se od toho dál, Max. Pozdě, už toho vím až moc. Je třeba možná, že prostě je to pro Shane Prescotta. Kdo ti to řekl? Nathan Prescott? Ten malý Superchan má štěstí, že ho nevyloučili. Jo, to štěstí, ale jsem viděl, že jenom mě vyloučili. Mluvám se, Max. Proč si myslíš, že prase? Já jsem říkal, že David je dobrý chlap. Jau. I saw documents that you were hired to do surveillance and security at Pan Estates. God damn. Dobrý detektiv. You are a good detective. But I didn't get hired. Gave Shawn Prescottovi návod. Měl jsem k tomu svůj důvod. Anyway. Každopádně asi oba shodneme na to, že pro nás všechny to byl těžký den, zvlášť pro Kudy Marshallu. Pokusila jsem se Kate pomoct. You did, Max. No ano, Max, zachránil si život jako hrdinka. Zatím, co já jsem nechal ty blbé na střechu, dveře na střechu otevřené pořád. Já jsem, že Kate zůstal zoufala. Dokonce se na tu střechu dostal dřív než já nebo někdokoliv jiný. Ten chlap je opravdu král idiotů. Teď, když je mimo službu, můžu to říct, je z jeho zájmu. Stejně, když mě říká Chloe blbčím, tímhle umělcím a jejich fantastický svět. Proč to říkáte? Tihle umělci se starají jen o sebe. Když jsem byl ve službě, nesnášel jsem ty fotografy, kteří chtěli fotit a la antiválečných pozor. Není možná lepší vyvíjste pro vás. Mám tu rodinu, Max, a myslím, že Blackwell je pro mě nejlepší místo. Já totiž vím, co se tu děje. Proto pracuji na novém současném plánu pro Blackwell. Pro ochranu budoucích studentů, aby to neskončilo jako Rachel Amber nebo Kate Marshová. OK, i když jsi jako chodící kamerový systém, cením si toho, že ses mě zastal, ale budu se vám muset říct, abyste se do toho ty a Chloe drželi sakra dál. Věci budou ještě o dost okřičlivější. Můžeme se o sebe postarat sami. Jsem taky umělec. OK. To máš za klíče. Since the locker's already open, I don't need that key. I do appreciate you standing up for me. What the hell did David do for Nathan? And what did his dad do for David? Stay with Nathan, I suppose, sometimes. Sorry, but this is my official man cave, so no girls allowed. Oh, that makes me sad. It was so incredible to see William again. I wish Chloe could too. Musíme to přetočit a pokud se s tím ještě jednou, třeba z něho mě vypadne něco jiného. Bude se snažit trošku jinak jako a prokecnout a uvidíme, co z toho vypadne. Vidíme, co z toho vypadne. Třeba to bude něco zajímavého. Třeba se něco dozvíme. By dark. I can't tell you. Too late. What? Yeah, I would. I didn't have. So. Ne. No, David. But ale vím, jak moc na Prescottovi zrovna je. A vy s nima pracujete. I guess I wouldn't trust him. Hádám, že bys mi také nevěřila. Ale prostě na Prescotta a jeho rodinu nikdy pracovat nebudu. To je dobře. To je dobře, Tape. Pokud asi nikdo Kate nepomohl. Too bad nobody helped her when she needed it. To potřebovala. Zachránila si život. Blá, blá, blá. You even made it. I knew Kate. Dopadne to úplně stejně, podle mě. On takový není. Jefferson can be pretentious, but so can I. Měl by být. Měl na mé pocit velký vliv. That's exactly what I'm talking about. Takže se ještě mluvím idioti. Well, Blackwell Academy is a... Hej, ty texty jsou skoro stejný tady. Although... Vypadá, že z něho asi nic nevytěžíme. Now excuse me, Mac. Myslel jsem, že z něho něco dostanu, ale...
Asi ne. A vypadá to, že máme kamaráda tam. The most expensive restaurant in town. David knows how to get on Joyce's good side. Okay. Tady mám na zaznamenku, nic. Okay, tak jdem nahoru. Yo, Chloe. Musím připravená, musím se vrátit zpátky na kolej. I have to get back to my dorm. Are we happy? Very happy. I hit the secret file jackpot. It's Kate, Nathan, and Rachel. Plus there's some location coordinates. David is like a one-man surveillance. David. Before we get busted. But okay. I absolutely have to go see Kate in the hospital right now. I want to find out how she's doing. Tak se podívat, jak se jí daří. Dobře. Takže jedem se mrknout na Kate. Jak se jí daří. A mohlo být chvíličku. This is definitely Kate's floor. Hospital's always freaking out. Nemocnice. Nemocnice. To úplně nevím. I'm so glad I get to see her again. I hope it's not too weird for her. No, she'll be stoked to see you. Who wouldn't be? Nebyl. I'm a little nervous. Just go in there and be her friend. Prostě buď dovnitř a buď její kamarád, počkám tu na tebe. Byla jsem tu hluba, když jsem vyváděla, že si tehniky jí nezvedla telefon. I had no idea what shit she was going through. Měla jsem tušení, čím si procházela, nebyla jsem tý, abys to byla pro ní. But you saved her. A ty jsi ji zachránila stejně jako mě. Omlouvám se. I'm sorry. Thanks, Chloe. But don't be sorry. We're all on the same team. Team Max. Všichni jsme na stejné lodi. I know we're gonna string Nathan up by his balls then. Oh yes, I'm on. Jdu na to. Trošku jako mám dojem, že Nathan má psychologický problémy. Počkej, když se dostane dovnitř, jak? Jo, už jdem. Už jdem. Hele, Kate, to vypadá docela dobře. Je tu Kate. Max. Oh, Kate. I thought I'd never see you again. Že tě nikdy neuvidím, připadám si tak směšně. Omlouvám se. I'm so sorry. Kate, listen to me. Poslouchej mě. Nemáš se o tom mluvit. To by měli právě ostatní. Other people do. Ani nevíš, jak jsem ráda, že tě vidím. Vypadáš úžasně. Jo, to jako nevypadá úžasně. Asi prostě nebylo by, aby jsme nebyli rude. Stupid question if I ask how you're doing. Now that you're here, I'm doing even I'm vděčná, že jsi přišla na střechu a rozmluvila si mi ten skok. Max, I felt so lost and alone. Napište mi do komentářů, jestli se vám povedlo jí zachránit nebo vám skočilo. Já nevím, jestli tam ta možnost je, ale asi jo. There are so many people who love you and want to help you. I know. You should see all the letters and postcards. I gave most of the flowers to other patients here because they need them. Potřebují víc než já. Aha. One of the nurses gave me some pen and paper, aby si mohla kreslit. I love your illustrations. Na nějakou dobu byly dost temné, ale teď mám nový nápad na dětskou knihu o šikanování. Napadlo mě, že bych tam mohla vydat nějaké fotografie. Doufám, že tím naznačí, že ty fotky to budou moc napotit já. Bylo to tak jasné? Rozhodně si počítej, Max. Budu tu ještě další den, než mě přijde navštívit moje rodina. Jak se k tobě chovají? Jakoby tu mě je to chrání na pořád. Jsou tak rozrušení. Vím, že se obviní, i když za nic nemůžou. Překvapilo mě, kolik studentů z Blackwellu mi napsalo. Daniel. Even Victoria wrote me a very sweet note. And I believe she was being real. Me too. I'm glad you believe me. Jsem rád, že opět věříš. I'm working on it, Max. Dělám na tom, Max. I just doufám, že mi tahle kresba, že se mi tahle kresba povede. OK. Jo, co tady má? Podíváme se. Principal Wells knows how to step it up when he wants to. Drahákej, rád bych popřál velkého zatevení usvědčit, že celá Velkovská akademie se za tebe modlí. Studenti i zaměstnanci z organizace slomáždění na tvou počet. Nikdy jsem na naší škole neviděl takový příval akademické a studentské podpory pro jednoho studenta. Vím, že moje slova jsou v takové situaci maličkost, ale je důležité, abys věděla, že máme starost. Pokud budeš nějakou pomoc potřebovat, neváhej o ní požádat.
Okay, Van Vels, you're it's a kind. That is so sweet. Even Victoria. To je tak milé, dokonce i Victoria podepsala, ale Nathan ne. Nathan. Okay, proč to nepodepsal Nathan? No, Max to podepsal taky. Zajímavý ptíčky. Victoria Chase might be queen bitch, but she's not evil. Hej, víš, že jiné vidíš, ale měla bys, ale chtěla jsem tě vidět a chtěla se smát. Prosím, dej mi vědět, pokud bys něco potřebovala. Pac a pusu, Victoria. OK. Victoria Secret, prostě. Znáte to. Počkej, tam byl nějaký, že tam můžu mít další jakože povídání asi. Vidíme se good to see that Kate is still working on her book report. Oh, I love Kate's happy rainbow flock. Hej, má docela dobrý kresby, jako vezměte si tady prostě takový týpek, tady ovečka, ústa, znuděná kočička, kde je? Oh, here is, okay. Balloons. I don't think get well is quite apropos. Uzdrav se je zrovna jako nejlepší to, no to opravdu. If this gets Kate through the night, so be it. Jesus pomáhá spát, Kate, okay? Those are nice flowers. And from Taylor? Wow, props to her. Klobouk dolů, no to jo. Jdeme se na fotku. Thank you, sisters. You really saved Kate. Proč jsi zachránili Kate? No jo. Že to nebudeme opouštět, jestli se si ji zeptáme. That is so good to know that Kate is drawing. Zase kreslí. It is so good to hang out with you again. Je to skvělý být s tebou. Max, I owe you so much. And I can tell you want to talk to me about something. Jo, chci já s tebou mluvit o něčem. O Victorii. I saw Victoria's letter. Jaký z toho máš pocit, když ti píše Victoria? Max, I know Victoria can be a... No, ne, milá. Not nice. But I do věřím v odpuštění a vykoupení. Ale myslím, že zápasí sama ze sebou, nebo jsem možná moc naivní. Mohla by se mi vyfotit, že byla celá od barvy, ale neudělala jsem to a měli jsme pevnou chvilku. Všichni máme svoje chvilky, proč myslíš, že se chová tak proti mně? Jako tohle by bylo pěkně hnusný, jenže my tady snažíme být jako milí v tomhle, naší sérii, takže prostě dáme, že je nejistá. She's insecure. Jo, protože pokud jsme dali, že je dětka, tak by to bylo od nás pěkně hnusný. You don't need to act superior. Victoria doesn't look like she has much to be insecure about. If anybody could make Victoria see the light, it would be Kate Marsh. No, I think it will take more than that, Max. Nathan. I want you to know I'm this close to getting all the info I need about Nathan. Nathan Prescott has to pay for what he did. And we have to stop him. A musíme zastavit, než ublíží někomu dalšímu. I wish I could have gotten his ass kicked out of Blackwell. Me too. But his ale jeho otec to nikdy nedopustí. Myslela jsem si, že má na to s rodinou pevnou ruku. S ním teď. Text Prescottova rodina. I assume he'll show up at the Vortex Club party tonight like nothing happened. And nobody can do anything to him after what he did. We're going to stop him. My ho zastavíme. I just have to find Nathan's room number, get inside, and get the clues I need. Max, please let me help. I can get the number, and I'll text it to you, okay? Of course, Kate. I can't do this without you. Now it's time for Nathan to watch out for us. OK, mám dojem, že Kay to odnese v případě, že tenhle rozhovor nevrátíme zpátky. Mohla bych vzít Warrena. Warren? What do you think of Warren? Oh, smart and silly. Je hlupáček. He's got such má dobré srdce, je osvobozující. Víš, že tě má rád? You know he likes you. Okay. I'm going to the drama. Pamatujeme, pane Zedo, kina s tím vším, co se teď děje, Miranda, ale přijde divný. A date seems weird. No,
Ne, zasloužíš si to, rande. Dohazovačka Kate Marsh, ok, jsem ráda, že někdo dohlíží na můj bilostný život. I anželé potřebují své anděly, Max. Musím se vrátit ke své misi, ani nevíš, jak moc toho znamená, proto pro mě znamená jenom tě vidět. Vím to, proto tě mám ráda, Max, ale děkuji, že se staráš o mého králíčka. Řekni Alici, že se brzy uvidíme. Ok. Hej, já ten čas vrátím, protože fakt, co když by náhodou Kate se někde prokecla a třeba by si pro ní přišel Nathan a zabil by ji, nebo by něco prostě udělal. Není to úplně jako nejvíc safety. Max. Victoria. Kate. I always want to talk to you. We missed our... That was so not cool. No boys allowed. You are funny, Max. And right. Nathan. I want you to know. Nathan Press. I wish. Me too. So tak to trošku přeskáčem. Prescottova rodina. I think his family is totally protecting him. O nebo hůř. Jako myslíte, že je podporují přímo? But Max. There's something evil about the Prescott. Je něco hodně špatného. Mají co dočinit se smrtí. We're going to stop him. My ho zastavíme. Okay. Max, please let me help. Of course, Kate. Já jí nemůžu zakázat získat to číslo? I saw Victoria. Ona se do toho namočí, pravděpodobně díky tomu umře, nebo se něco stane. Me too. We all. OK. No musíme to zkusit, she's no. She's a bitch. I'm sorry, but she's wealthy, pretty, and yes, talented. So there's no reason for her to treat people like shit. Well, there must be. If Victoria could write me such a sincere okay. letter. If anybody could make Victoria see the... OK, ty už si ty dialogy zase opakujou. Ale... Jako nebylo to moc slušný, že jsme oni řekli, že je to trlo a prostě jsem to chtěl zkusit. Well, how is she? Yep. She's still Kate Marsh. Pořád je to Kate Marshová, díky bohu. I'm glad we came to see her. Jsem rád, že jsme se za ní přišli podívat. Díky, že zjela se mnou. Now let's go pay a visit to Nathan Prescott. Pojďme vyšet na štíru Nathana. That little prick is not gonna be glad when he sees us. Okay, na štíru Nathana. Proč by Nathan měl být na koleji, když bydlí je z Arcadia Bay? To jsem vůbec nepochopil. Hele, Bayless a Jefferson se bavil. Někdo tady lítá s dronem. Něco kluci z kejťáčky. Tady máme našeho tlustouška, který rád maluje. A díky němu jsme populární na Facebooku. A... A to je divný, že už by to byl konec téhle epizody? Hey, Max. Já vám nevím. Čau Max, jak se máš? Aha, není. To by mě tam přímo spadlo jako prolog. And this is my friend Chloe. Moje kamarádka Chloe. Chloe. Proč někdo tak cool jako ty nechodí na Blackwell? Byla jsem až moc cool na tuhle školu. Dlouhý příběh, který máte ve složkách. Umím si to představit. Weird being suspended and just walking around campus. Well, you are an adult now. Už jsi dospělá. Tohle není žádný vězení, ne? Not until we get orange jumpsuits. Dokud nebudu chodit truhovaným, tak ne. On okay. that note, Blackwell duty calls. Mi rozvolá. Zapomně, ještě dnes večer na pár ty druhazel výše ze středního hrdiny, takže doufám, že tam také budeš. I když je mi líto, že jsi nezúčastnil se svou fotkou, ale rozumím svým důvodům. Nemůžu nutit umělce pracovat. I feel like a total loser, but it's been a hard week to focus. No pun intended. I'm proud of you for caring so much about a troubled friend. And I take hope in the fact that you have plenty of time to find your way. Okay. Just get in the habit of putting your work out there. Thanks, Mr. Jefferson. I'll definitely... Pane Jefferson, rozhodně tam večer budem. I'll be Max's date. You better dance with us at least once. Nobody should have to see me dance. Plus, you don't want to watch the old hipster trying to keep up with kids. Se snaží s dětmi držet krok. Mám nějakou hrdost. Hot for teacher. Gross!
You're out of control. Not yet. Vůbec se neovládáš. Just wait until the rager tonight. Shut up. Don't be jealous because Mark. Nežádli jen protože Mark Jefferson si myslí, že jsem hustá. Naprosto tě ignoruju. Since I'm here, I'll see if I can get some dirt from Justin. I haven't talked to him in a while. Now that is a great plan. Něco vytáhnu z Justina, OK? Vypadá, že něco vytáhnu z Justina. Let's see if I can find out where Nathan is. So long since I've seen you. Things are way too cool for us now, Chloe. Way too much shit going on, man. Try going to Blackwell. Chloe fits in so easy with Justin. I can tell that Justin is really into Chloe. I'm working on it. And I miss her laugh. I'm like, hell off my board. She is probably high. Enjoy the big game, Zachary. I hope it's not the last. Okay, where did these rocks come from? This is Blair Witch. Too Blair Witch for me. So, retro. Blair Witch. A to je ten single, záhady z Blair Witch. For posterity. Mimochodem, jak jsme na tom s fotkama, když už tady chodíme tohle? Tady jsme ty fotky docela odplákli, koukám. Světlušky nemáme. Ptáčka. Cožku. Tam je to ten. I don't think the Tobanga will ever give up any secrets to us. Když jsme někdy mohli až tak dozadu? Veverka. How would you like a partner for a quick photo op? That's so ironic that Warren asked Max to the drive-in. Brooke doesn't look happy that I'm going ape with Warren. Hey, Brooke, how are you? I'm here as usual. By the way, thanks for helping Kate down. Are you okay? I might feel better taking your drone for a quick flight. Miss Grant finally gave up and let me fly her again. But you're going to the drive-in with Warren, so you don't have time to fly my drone. Really? I can't fly your drone because I'm going to make movies with Warren. You are perceptive, Max. Now, excuse me. My drone needs me. Hey, bro. Hey, prostě bro. I'm here. Nebuď labuť. Protože když si jdu za to, zašpásovat s Warrenem, tak mě nemůžeš prostě tady. I was hoping the science department had some ideas. Warren and I are supposed to compare notes and theories this weekend. That makes sense. Two big brains are better than one. Or mine. We'd get the Nobel Prize if we could explain this phenomenon, but even Miss Grant has no clue. I need to find Nathan. Have you seen him around? Ask Warren. I mean, you're going to the movies with him and everything. Okay, Brooke. But right now I'm trying to find Nathan. Warren's not good enough for you? Okay. I saw Nathan pissed and walking off campus earlier. Okay. Good luck getting that date, Max. I might feel better taking your drone for a Miss. Really? You are good. Nathan is not around. I should go back to Chloe. Hey, Brooke, how are you? I'm here. Nah. I have to go. Talk later, Brooke. Já si myslím, že objevím něco novýho. Jak ty veverky tady prostě musí být dvě. A co s ní s tou veverkou? I had to clear away another batch of dead birds today. Mrs. Grant looks interested in whatever Samuel's saying. Hi, Miss Grant. Max, you always show up when I'm talking about you. And I swear, it's not about that petition you didn't sign. Jasně, nepodepsal jsem petici. Jednou jsem prostě nepodepsal petici. A furt mě to předhazuje. I was hoping you could explain some of these crazy things happening in Arcadia Bay.
If I could, I'd be collecting my Nobel Prize in Science today. Kdyby mohla, tak se pro Nobelovu cenu zajdu ještě dnes. I haven't been able to wrap my mind around that eclipse, much less the snow in Wales. There must be a scientific explanation. Musí být nějaký vysvětlení. Right? When my friends at NASA tell me they can't explain a solar eclipse without a single theory as to how or why, maybe it's time to get worried. Okay. Like they are. I am worried about reality. I feel like it's changing right in front of us. You and Samuel both. We were talking about that before you came over. Our planet is changing, but it's not mystic. It's erosion. Záhodná eroze. Umírající zvířata. You think that's why all these animals are dying here? Well, our shoreline has been receding. Not to mention the daily contamination of the ocean. That's all you need to kill off sea and wildlife here. Unless you know something I don't. I wonder if the Tabanga knows more than anybody here. Oh, Max, nobody even knows who brought the Tabanga here. Nikdo ne, ani neví, kdo jsem to Tabangu přinesl. Nemyslíš, že jistě rybář úplně někde si hněvá s rybou. Ale víš, tím víc, co ti myslíš, je tu hodně energie. Okay. I was looking for Nathan Prescott, and I thought he might be in your class. I'm surprised, Max. I didn't think you and Nathan were exactly friends. Just study partners. Nemůžu říct, že má opravdu. That depends what your definition is. Záleží na tvojí definici. But I'd like to see more friendships at Blackwell, less bully. Especially after this week. Me too, Miss Grant. So, you don't know where Nathan is? I saw him sulking off campus earlier. But you look like you have more on your mind than a question. I don't think surveillance would have helped Kate Marsh. Who needs surveillance when we have Maxine Caulfield? You did a wonderful thing. And now we have to make sure Kate... Potřebuje kamery, když máme Maxine. Tak to... Do you need to talk to a counselor? Blackwell potřebuje pomoc. Blackwell Academy needs the help. Jestli něco strašného, there's something terrible že... going on here. You see it, right? This week hasn't been Blackwell's finest hour. Tenhle týden se Blackwell ani já, ani členové neodpočineme, dokud nebudeme bezpečně, bez strachu. Kate was drugged at the Vortex Club party and bullied by them until she ended up on the roof. How do you stop that? Shut down that damn Vortex Club for a start. Celý Vortex Club. Nemyslím se zbavit úplně, ale tu party měli odložit. Je to strašně ohloupené vzhledem k tomu, co se stalo ke Kate. Kate Prescottovi, to je odraz. Myslím Prescottovi. Do the Prescotts have anything to do with the Vortex Club? I mean, they don't get all their money from car washes. No, they don't. To nemají, ale členství má své výhody. Zvlášť, že tvůj otec ještě nejší sponzor toho Blackwell má. It's a leader's nonsense. No tady nemá co dělat. You're right. I just wish this could be the school that I dreamed of. Nejsem sníla, než jsem se přišla. OK. Chápu tě, Max. Ráda vidím, že se do ty Varen vůbec všichni okolo snaží. Jo, to jsem rád, že prostě nám věříš, že tu školu zlepšíme. Prostě. Jo. I'm sorry, Power. Miss Grant. I have to get going. Brofist! I'll see you later. It's always good talking to you, Max. Okay, Max. Climate change isn't real my ass. I think everything is changing here. As a scientist, that's cool to see that Samuel's not alone. How are you doing, Max? Been a tough week. I know. Yes, it has, Samuel. How are you? Sad and confused, like everybody else in Arcadia Bay. Zmateně. You look like you have a lot of questions too. I definitely have questions about what's happening to the animals in Arcadia Bay. Oh, many do. These poor creatures have no choice in what happens to them. Well, I'm glad to see your squirrels are still healthy and happy on the campus. Me too. If something happened to them, not as long as you're here to take care of Samuel. The only thing that calms them is food. Lots of food. Which reminds me that I have to feed them now. Oh, Weberky. Weberžáka tady máme zase. Michelle Grant, I'm very well.
Arcadia Bay is scared. How would you like a partner for a quick photo op? And the animals. Not to mention poor Kate Marsh. We all need to look out for each other these days. Get that food in your belly. Jo, teď jsou dvě. Vyhodíme si dvě verušky. To byla hauska. Plně, je to tak v sobě. Time to go clean up graffiti from those kids. Sorry to bother you again, Samuel. There's no bother here, Max. Řekni mi něco o lidech. More questions than answers. Samuel is always here to talk. David. Do you ever talk with David Mattson? He talks to me. Yeah, I listen. That's how David operates. He sees things. Vidí jen věci, ne lidi. But I, myslím, že I think tebe vidí Max. You, Max. Proč? Why do you say that? Because. Protože se oba díváte skrz fotoaparáty. I think you have better vision than both. Myslím, že máš lepší přehled než my oba dva. Ne, Max. Já si nevšechnu jen z jiného úhlu. A different angle. Have you seen Nathan Prescott around? I try not to. You really don't like Nathan. How come? Samuel likes everybody. Until they give him a reason to. He did. Well, okay. Enough said. You know a lot of Blackwell secrets, so I thought you could help me. Max, I'm a custodian, not a psychic. I can only help by warning you to be careful. I actually just talked to Kate Marsh in the hospital. She's doing so much better. Because of you, Max. That was quite a rescue. Samuel, you're the eyes of Blackwell. Věděl si, že Kate škanovali. Most všichni si ze mě dělají srandu, ale Samuel je o Kate varoval. Nenávidím tyrany, Max. Kate just needed some more helpful spirits jako její kamarádka Max. Doufám, že se teď najde. Arcadia Bay. I still have a million questions about what's happening to Arcadia Bay. That must be why Miss Gant says you're one of her favorite students. Rachel. I keep thinking that Rachel Amber has a few answers. If Rachel wants to be found. Do you think she's alive? She'll always be alive in our hearts. Sometimes that's all we have left. But Max. All I can tell you is to stay on your path and you'll find what you're okay. looking for. Rachel, když zůstaneme na cestě, najdeme to, co hledáme. Dobře. Okay. Tak se zeptáme na Vortex Club. I'd rather be in her class than the Vortex Club. Yes, you would. Rachel je všechno viděla jasně. She's not the only one. Nobody should be trapped in the Vortex Club. Nikdo by neměl být uvězněn ve Vortex Clubu. Odejdi, Max, pokud máš čas na své straně. While time is on your side. What? Uvězněn ve Vortex Clubu? Uvězněn? To je, hej, to použil hodně divný slovo. To je sice divnej, ale uvězněn ve Vortex Clubu? Že by Rachel byla uvězněná ve Vortex Clubu? Even though Miss Grant likes me, I have zero science skills to explain that eclipse. As I was just saying to her, that's because science has no explanation. No offense to Miss Grant. Here, but this is just the beginning. Začátek čeho? Beginning of what? Další epizody, samozřejmě. Anything ever ends, especially time. Jak to musí skončit? That's why I can sense something bigger is coming to Arcadia Bay. And Max? Vůbec se mi to nelíbí. I don't like it at all. Okay. I'm sorry. I better get going now. Oh,
Tam jsme minule něco našli. Myslím, že to byl časopis, který by Samuel ani náhodou nečetl a podobně. A... Vidíme. Tady jsem... Klapecký? To jsme jinde, než jsme byli předtím? Klapecké koleje. Good thing I didn't let Chloe take that money from Principal Wells. Good thing I didn't let Chloe take that money from Principal Wells. No. Jo, to... That's what I get for helping Alyssa. A broken window. Patrick Daniel. Poor Daniel. Looks like... Hey, Daniel. You look bummed out. Are you alright? Hola, Max. I just figured out that my photos basically suck. I'm a wannabe artist. You're not here to be a photographer. Nejsi to, abys byl fotograf. That's my gig. To je moje parketa. Koukni se, jak si mě nakreslil. Incredible. Neuvěřitelný. That's your art. To je tvé umění, tvůj dar. I do feel better. Necej ti zím líp, hodná Max. You are okay. Good, Max. Nathan? By the way, have you seen Nathan Prescott? You mean lately? Like, anytime today? Jako nějak během dneška. I saw Jefferson talking with Nathan. Viděl jsem Jefferson mluvit s Nathanem, ale snažím se mu nepovedat do cesty. Stay out of his way. Mám okolo sebe už skrytenu, se kterým se musím vypořádat. Kate. Have you talked to anybody about what happened with Kate? I don't talk to anybody. Moc s nikým nemluvím, Max, ale s Brooke jsem vlastně mluvil. I did actually have a nice talk with Brooke. Nebo například mluvím o tom, jak si na té střeše byla statečná. I don't think doing the right thing. Myslím si, že dělat správnou svoji věc je statečné, ale cením si toho, co si tím myslí. Nejdůležitější je, že na tom Kate lépe a dostane si jí spravedlnosti. And gets justice. I hear that, Max. She's the sweetest, most genuine person I've ever met. I don't mind getting picked on by Blackwell Brohol, but don't fuck with Kate. I like this revolutionary game of Da Costa. Only if I can start the revolution from my sketchbook, Max. Are you going to the end of the world party tonight? It will be if I go, man. People here push me into lockers, not dance floors. Chcem hrát té party, třeba znám něčem pomůže. A když nepůjde na party, tak ho nemůžou šikanovat. Na té party. A to když se mu stane něco mimo tu party. Radši na tu party, protože prostě tam tě najít, tam budeš se mnou a já ti můžu ochránit. We have to stand up to these Blackwell bullies for Kate. You won't be alone, Daniel. Not with you to back me up, Max. Oh, damn it. I will go to the party like it is the end of the world. Okay, maybe I won't go, but no, I won't do that, but I'll go. Let's talk later. Okay, Daniel. Nepřibyla mi tady nějaká možnost s Brooke? Tím, že mě chválila? Back again, Brooke. Are you sure you're all right? I have to go. Nepřibyla mi tam s ní žádná možnost. Takže jdeme kecat tady, jestli to můžeme. Coast is clear. It would be bylo by so super, cool kdyby jsme chodili společně. But now you can have Mr. Jefferson all to yourself. Ah, you suck. Now let's get into Blackwell Ninja Mode. Na Ninja Mode. A to by bylo vlastně z té epizody všechno. A já budeme se těšit teda u příští epizody. Na viděnou.